Jenom jeden, Lily. Jenom jeden, dones mi balon. Honem, pojď. Dones ho. Honem. Honem. Tak, hop. A hop. Jenom jeden, Lily. Jenom jeden, broučku. Dones balon. Tak. Tak, pojď. Pojď sem. Dones mamince balon. Pojď. Honem. Honem, utíkej. Tak. Děkuji. Ups. A hop. Tam aportují nejenom psy, ale i děti. No, pojď. Hlavně on nehoď na mou zase, jako posledně. Mamince musíš dát do ruky. Ups. Tak, děkuji. Lily, utíkej. Tam je. Tak, máme jednou hračku. Pojď sem ty.